Takže vás dneska vítám, dámy a pánové, na dnešní tiskové konferenci územního odboru Bruntál, která se vlastně má týkat rozboru nápadů a vývoje kriminality loňského roku, 2012. My vlastně plynule na stupenou začínáme na tiskových konferencích, které vlastně proběhly již na policejním prezidiu, proběhly vlastně na krajském ředitelství v Ostravě a teď vlastně my máme vlastně prezentovat to, co se děje u nás v naší lokalitě. Takže každoročně, tak jako už několik let, vlastně územní odbor Bruntál pořádá tiskové konference, aby vlastně seznámila s nápadem trestné činnosti, s kriminalitou, s přestupkovou činností. Samozřejmě se věnujeme i dopravě, dopravní problematice a dopravním nehodám. Dneska letošní tisková konference byla trošičku možná jiná než v loňských letech, protože jsme se věnovali i případům konkrétním, které byly nejzávažnější v našem regionu a které samozřejmě byly objasněny a to úspěšně. Takže ta příprava na tu tiskovou konferenci zabírá mnohdy velmi značně dlouhou dobu, ale potom ten výsledek, pokud opravdu je dostačující, tak z našeho pohledu jsme potom spokojeni. Hodnotit rok 2012 z pohledu Policie České republiky územního odboru Bruntál, tak jsem přesvědčen, že ty výsledky, které jsme dosáhli, jsou smysluplné, nemáme se za co stydět. Jsou plně srovnatelné s těmi, které byly docíleny v tom předcházejícím roce a určitě patří mezi to nejlepší v rámci kraje a určitě se nestratíme s našimi výsledky i v rámci celostátního měřítka. Pokud bych měl vzpomínat na něco opravdu mimořádně závažného nebo pozitivního, tak tady by ten výčet byl opravdu dlouhý a to není smyslem tady toho rozhovoru. Troufám si říct, že nějaký enormně zásadní problém nebo nějaká prostě enormně negativní situace v roce 2012 nebyla a v podstatě se bohužel jedná o lidská neštěstí a tragédie, které jsou součástí naší práce a ničím se nevymykají oproti předcházejícím letům.